Simulace. Cokoliv je potřeba. Takže jsme v počítačovém programu. Je to tak neuvěřitelné. Máš jiné šaty. Kabely, co jsme zavedené, jsou pryč. Narostly ti vlasy. Tvá nynější podoba je takzvaný zbytkový obraz. Je to mentální projekce tvého digitálního já. Jsou to věci, které můžeš ohmatat, očichat, ochutnat, nebo je vidíš, tak to jsou jenom elektrické impulzy zpracované tvým mozkem. Tohle je svět, který znáš. Takhle vypadal na konci 20. století. Teď existuje jen jako součást neurální interaktivní simulace, které říkáme Meta. Žil si ve světě snů.